Nevadí, měníme strany. Ani já počítám spolu. Můžu počítat brýle na čase. Tomáš, můžu? Neřek. Dva objekty. Teď mám vrčil. Já mám moc velký vrčil. Jo, a tam je větší hřiště, kdybyste se ptal. Takže dobrý. Tak co, Mouky, můžeme hrát? No, máme trošku. No, máme my, no. Máme my. Ale postavte si to. Já mám dobrý postavení. Ale, Mouky, můžeme. Hej! Ale jo, to je lepší. A ještě jdeme ovlivnit rozhodčího. Ty nic nevíš. Hej, tam musí být ještě jeden. No, jasně. No, tak si vem od Krokyho velký. To je moje. Je dost velký. Ale on potřebuje... Bylo 6 brýle. Ty nemáš dioptrický, když já mám tamhle všechny. Já jsem dělal více. Ruky, ty jsou dala více. Ty brýle, prosím. Trenára, rozhodčí. No, děkuju. Jsou tvoje? Magdy. Tak jdeme, jo. Na 0 vedem. Hele, nejsou v tomhle jak ty dioptrie. Ne, za 2. Ne, oni jsou nahoře trošku tmavší než dole. Oni jsou nahoře tmavší než dole. No, mně to tak taky přijde, no. Prostě, ale ty vole nahrávej. Jak jde?